Dostaneme bydlem. Nejdřív ženy, děti a starci. Jak to na Titaniku? Tak. Plynule, zbytečně nezdržujte. Tak první se potom ženy samozřejmě nejdřív těhotné. Já jdu taky. A nehlučte. Ještě 9. je 10. prosím vás. Ještě jeden. Ještě kousek. Jsem. Já bych na to ráda, že to samozřejmě ráda. A nehlučte, nehlučte. Nevrtět se. Laťku potopíme, zůstane. Máte všichni minci pod jazykem. Petře, pojď mi! Hone, babičku, nechce uvodit. Všem přijde. Mají mořskou nemoc. Babi, ty vole, neuchoj! Konečně sami, Petře. Tak a teď tě potopíme. To tu nejde do nějak zažít. Referujeme se zpátky. Mám 3 hodiny. Thank you.